Ve foaje Kina Svět v Hodoníně sledujeme nevšední skupinu lidí. Popíjejí welcome drink. Jejich dress code je zcela odlišný od běžného milovníka filmu. Přitom většinu z nich bychom ještě před rokem spatřili v montérkách, reflexních vestách, pravděpodobně se zděšeným výrazem ve tváři. Jediná věc, připomínající událost, kvůli které se tady všichni sešli, jsou uměle vyrobené kroupy, které chladí nealkoholický sekt. O tom, že budeme pomáhat, to jsme vlastně věděli už 24. června večer. Jo. Vlastně jak se začaly objevovat ty první zprávy o tornádu a navíc ještě na Hodonínsku. Byli jsme vlastně takový ti první, koho to vzalo, ty první domy, které to vzalo v těch hruškách. Měli jsme poškozené jako tašky, měli jsme samozřejmě poškozené i ty látě a takové věci, ty folie, jo, takže nám to proteklo všechno domů. Měli jsme vybité okna. V Hodoníně máme firmu, tedy MND, a vlastně kolegové, s kterými jsme dlouhodobě v kontaktu, monitorovali tu situaci v první řadě vlastně u našich zaměstnanců nebo u zaměstnanců MND a jejich rodin. A vlastně hned druhý den padlo rozhodnutí o výši té částky, že to bude těch 150 milionů korun. Já jsem ta, co jsem přijela 3 dny po tornádu a už rok tady je nepřetržitě. Já tu svoji pomoc jsem vlastně začala tím, že jsem se soustředila na rodiny s dětma. Že jsem nechtěla, aby prostě ti malí tornáďáci trpěli tím, že ti rodiče na ně nemají čas, že se kolem nich nic neděje. Takže jsme tvořili vlastně všecko, že od výletu Pozo do Zlína, po Den splněných přání, pak jsme chystali Mikuláše, pak jsme chystali Ježíšky, pak jsme chystali jarní vlastně akci na pískoviště pro ně, rodičům prostě věci do zahrad, vánoční stromky, ozdoby jsme všechno jim zajišťovali. A při každé té akci jsem se snažila kdyby kumulovat ty děti ze všech těch obcí i ty rodiče, aby jako měli ten pocit, že na to nejsou sami. Ta první myšlenka o tom, že bychom měli vytvořit nějaký vizuální záznam o tom fenoménu tornáda a nejenom vlastně o těch následcích toho řádění, toho živlu, ale hlavně jakoby o té fenomenální vlastně vlně solidarity. Tak ty první jako nápady přišly na konci léta. Oslovili jsme Českou televizi, jestli by o tu spolupráci měla zájem a v té době vlastně došlo i k výběru režisérky. Mě vlastně až relativně pozdě, pár měsíců potom oslovila rodina nadace Karla Komárka, tak jsme se nějak dohodli a vlastně já jsem začala zhruba až půl roku po té katastrofě jako jezdit sem natáčet. Já teda všem, kdo tady sedí v sále, děkuju už jenom z té podstaty, že měli tu důvěru a před tu kameru přišli. Jo, to přesně znázorňuje mě. Já nemám čas si sednout, udělat s někým rozhovor, takže jsem jim říkala, chcete se mnou točit, tak si mě chyťte. No. Člověk, když natočí nějaký film, tak je na to víceméně sám, udělá pár projekcí, ale to jsou všechno lidi, kteří jsou nějak jako spříznění s tou tvorbou a pak najednou to jdete ukázat úplně jiným lidem a navíc lidem, kterým se to týká. Tak je vždycky člověk tak trošku jako nervózní, jestli to zafunguje. Bylo to spíš asi takové ta touha vidět to dopředu, než to uvidí všichni ostatní. Protože jsem se opravdu jako bála, co tam všechno bude, protože ten rozhovor byl jako velmi obsáhlý, když jsme to tady točili. Takže jsem měla docela strach, jako abych tam nebyla pořád a pořád uplakaná, jak teda nakonec jsem byla. Sleduju pořád počasí. To je jako to asi, tak jak děláme všichni radary, všechno, když jsou hlášené bouřky, tak je to jako pořád. Možná nakonec začínáme poznávat, že ta příroda prostě se brání tomu, co my tady pácháme a v ten okamžik je prostě samozřejmě jasný, že se budou dít takovéhle věci, dokud si neuvědomíme, že se máme chovat trochu jinak.